Pará! Tam tarará! Tak. Už fanfáru to My máte vás dneska. vítáme u slavnostního dílu našeho videoobčasníku. Top 10 2020. Já jsem zapomněl smoking si vzít. Každopádně, kamarádi, chceme za nás vybrat ty nejlepší hry. Kamarádi a kamarádky samozřejmě, ty nejlepší hry, které podle nás vyšly v češtině za loňský rok, ale protože Laďa říkal, že tak, jak to děláme, je nuda, protože my jsme měli top 5, v kterém jsme se ale nepřekrývali, tak No. jsme se rozhodli to oživit tím, že si napíšeme top 10 každý, ale nebudeme ho mezi sebou konzultovat. Prostě si každý zase vybereme 10 her, které vyšly česky v roce 2020 a nám přijdou jako skvělý, ale budeme se tam asi potkávat a nakonec ještě jsme poprosili kolegy, aby nám napsali svoje tipy a ty dáme potom ještě k dobru. No prostě to bude jako Tomová z Lovic. Jo, tak kdo? To je takový Ten, co youtuber. nás kopíruje. Jo, Tak, tak, takových tak, je teďka youtuber. spousta. Dobrá, hele, pojďme na to, pojďme od desítky. Co máš na 10. místě? Já mám na desíce, prosím pěkně, tady tu malou zelenou krabičku z Bodně salát. Tu jsem jako drahně hrál a hodně mě to bavilo. Baví mě to, že tohle hru naučíte každýho za chvilinku. Zahrajete si to i s nehráčema ve stejnou chvíli, vám to ale poskytuje poměrně dost možností pro nějakou strategii, jak co vymyslet. Trošičku i jak co zaprasit, protože prostě když si vezmete to samý, co má hráč za váma, tak mu dokážete poměrně dost zavařit. Jo, a je to. Nesedím při té hře před svojí ženou, protože to by nedopadlo dobře. Hele, já jsem ho taky zvažoval, protože jsem ho vlastně hrál hrozně moc krát tenhle rok. Že fakt jako to byla hra, To kterou. dostat na stůl je snadný, prostě No, no. no. A dáš si to úplně v pohodě, si to zahraješ v podstatě v jakýmkoliv počtu a i v těch šesti je to strašně rychlý a přitom strašně chytrý, takže. Klobouk No, dolů za velmi dobrou cenu, musím říct. Poměr cena výkon je skvělý. u mě tato hra nakonec prostě vytlačila z toho top ten Pax Pamír, což mě jako dost mrzí, protože jsou to jako dost jiný hry. To jako Ale není úplně. když jsem si uvědomil, To je kolikrát jenom jsem jako tematicky, kterou je to hrál, podobný. tak kolikrát jsem kterou hrál a jak dostanu na stůl, tak tato hra prostě má rozhodně místo v tom mým top ten, i když Pax Pamír je prostě super. Tak za mě je na 10. pozici abstraktní hra Nova Luna. A jak nejsem vlastně žádný velký fanoušek abstraktních her a dost často mě spíš nebaví, tak jsou výjimky a Nova Luna mezi ně prostě patří a hrál jsem jak je mockrát, musím říct. Že je to prostě jednoduchý, chytrý, velmi chytrý a ještě to ve finále Rychlý hezky docela. vypadá. Jo. Moc pěkná záležitost, takže pokud máte rádi Azuli, Sagrády a podobné věci, tak Nova Luna je moje doporučení a body do tlamy. Tak, Tvoje devítka. devítka. A dáme tvoji devítku. Tak dáme moji devítku. Propašoval jsem tam jednu party hru, protože nejen hardcore strategie mi je deskohráč živ a my jsme o tom natočili video a víte, že se mi tahle hra prostě moc líbí. Hlavně klid je prostě parádní twist na party hry a prostě určitě to není dokonalá hra, a někdy to je prostě jako moc těžký, a někdy to je moc lehký a to je jedno, ale prostě je to strašná sranda. A hlavně klid je prostě za mě hrozně povedená party hra, Za mě taky. My jsme která teďka hráli na Silvestra setkala se a s úspěchem. setkala se s úspěchem u většiny hráčů. Někteří hráči říkají, že to na ně moc stres. Stres, ano, jo. Protože do vás dva lidi prostě hlučí v tu stejnou chvíli Je a vy to tak. musíte reagovat na oba. Je to prostě, může to být pro některý hráče trošičku stres, ale mě to taky baví. Já už jsem jako mockrát říkal, že já zbožňuju hry v reálném čase a mně se ten stres strašně líbí tady u těch her typu Fuse nebo Vláďův Space Alert a proto mě strašně mile překvapila tahle party hra, mám moc rád. Takže tvoje devítka. Moje devítka je nakonec Odyssea. Zvažoval jsem, jestli nedat trošičku vejš.
Ale zase to tím, že to jsem vlastně neměl pak s kým moc hrát. Ta hra je jako skvělá, ale prostě mám pocit, že k ní je potřeba parta pořádných jako mariášníků. Že to třeba je hra, kterou si se ženou úplně nezahraju. Že jí nebaví prostě počítat karty. A tady prostě počítat karty je nutný, pak je ta hra naprosto výborná. Jo? A pokud prostě máte rádi mariáš a tady tyhle klasické karetní hry, tak si ji dejte ještě daleko, daleko vejš, protože je fakt skvělá. Ale já jsem prostě nebyl schopný moc dostat na ten stůl. Jo, to, tady tohle je naše subjektivní top ten, to se ani nehraje na to, že by to mělo jasně, být objektivní žebříček. Jo, jakože ano, úplně na rovinu říkáme, je to prostě čistě subjektivní. Možná jsme některým z her, který tady nezmíníme, nedali dostatek šancí a podobně. Nehráli jsme všechny. Hráli, jako... Já jsem si tady připravil pak pár memorable games, který se tam jo. těsně nedostali u mě. Jako tím jsem chtěl říct, jsme nehráli ty, který se sem nedostali, tyhle jsme si, tyhle zahráli. Tuhle mi tady nech, já bych ní potom ještě něco řekl. Ale ne teď, jo? Ale teď ne, teď ne. Teď příliš brzy. Tvoje osmička. Moje osmička jsou městečka na dlani. Tady tohle mě prostě baví, je to v podstatě taky abstraktka, kde tady sbíráte materiály, dáváte je do gridu a snažíte se vlastně tam vytvářet vzorce, který vám postaví budovy. Ukážu zadní stranu, to se teďka líbí. A my samozřejmě reagujeme na naše fanoušky. A na trendy vůbec něco. Máme Instagram. Instagram regshry.cz dohromady všechno. V roce 2021 jsme... Založili jsme ještě 2020. Jo, jo. Takže v podstatě... Na Silvestra v 7 večer. To chtěli jsme jít jako sledování trendu. No. Jo, takže městečka... Už na 15 let a budeme na TikToku. Tak, to založí ale naše děti. A děti jejich děti. Městečka, já ti do toho nebudu skákat. Městečka za mě jsou super v tom, že prostě jsou hratelný ve větší množství hráčů. Některý hráči si stěžují na to, že ta hra dokáže být trošičku zlá, že se tam dá prostě škodit. Ale mě to teda baví. Ale pokud teda budete hrát s tady těma typama hráčů, kteří to nemají rádi, tak si to můžete randomizovat, je tam vlastně balík těch surovin a můžete to hrát s ním. Ale za mě si prostě zkazíte tu srandu z toho někomu pořádně zaprasit. Moje osmička tu tady nemůžeme ukázat, protože beznadějně vyprodaná i v české verzi, i v té anglické. Což je znak úspěchu. A je to Tainted Grail. Původně bych si myslel, že se dostane daleko víc, protože je to jako velká příběhová hra. Ale ona určitě trpí pár chybama jako v designu. A třeba si myslím, že tu hru náročný hrát ve víc jak dvou hráčích nějak jako soustavně, protože ty souboje jsou tam dlouhý, dlouho čekáte na tak a tak. Ale nicméně ten překlad a ten příběh jsou tak silný a super, že prostě je to... Určitě sem patří a body do Alby za výborný překlad. A ten svět prostě nějaké temné artušovské Anglie je skvělej. Jo, jako to má to skvělou atmosféru, ten svět, nebo ten setting, kterým se to odehrává, je prostě parádní. Jo. Tvoje sedmička? Moje sedmička... je vynikající hra, která vyšla na konci roku. A je to Arnak, Ztracený ostrov. Hra, která nádherně vypadá od v podstatě nebo ne v podstatě, ale to je, našich kamarádů, která se prostě jako moc povedla, ať už grafickému herně, která kombinuje velmi zajímavým způsobem umístěvání panduláku na herní plán s hraním karet a přitom netrvá vůbec dlouho a je strašně chytrá. Už jsme jako, na to, že venku tak krátce jsme ji docela dostkrát už protočili a prostě super. No, a taky v podstatě se okamžitě vyprodala. Že? Já ji tady nechám. Já ji na sedmičce totiž taky. Já to taky na sedmý místě a je to v podstatě jediný moje takový hodně euroidní hra v celém tom listu. Já
eura v poslední dobou za stolik neprožívám a nehraju, ale tady tohle je prostě tak hezký na designování, tak chytrý, tak dobře to vypadá, že mě to moc baví. Jo, je to no, přijde, přijde mi to jako chytrý a jsem moc rád, že Elven Zmín a celý CGčko s tím mají takový úspěch, protože to si myslím, že bude jako jedna z nejlepších her, co vydali za dlouhou dobu. Já budu normálně drzej a se hrozně těším na rozšíření a doufám, že nějaký bude. Mohlo by. Jakože, a to jsem ještě nehrál na druhé straně herního plánu, ale úplně si říkám, že tomu by složilo nějaký rozšíření. Jako, hned. Jakože v podstatě mi ta hra přijde krátká. Že bych si jako klidně jo, jako hrál díl. Je pravda, že prostě když si člověk tam buduje ten balíček, protože je to deck building, tak má pocit, že prostě by s tím balíčkem mohl trošičku víc pracovat. No? Že to taky jsem měl pocit, teďka mi to funguje a najednou pum, že to není takový, jakože nevyhrál jsem samozřejmě, protože jsem se soustředil hodně na ten deck. A v okamžiku, kdy začal teda fungovat, tak jsem si ho užil v podstatě dvě kola fakt funkčního balíčku, kdy jsem byl schopný to vysázet, protože jsem měl hodně karet s náběrem. A pak byl najednou konec a vítězem byl někdo jiný. A to se Martinovi málo kdy stává. No, bohužel čím dál častěji. Ale já se teďka skočím na svou šestku, je to Odyssea, o které už Anakin mluvil a pro mě je to prostě geniální herní design. Já to jinak jako nemůžu říct, protože narvat, udělat hru s očíslovanýma kartama, v malé krabičce narvat do ní tolik příběhů a tolik jako zajímavé hry, mi přijde fakt jako geniální, až jako je to skvělý. Má to určitě, je to náročný v tom mít na to ty jako správný spoluhráče, protože tohle nebude určitě bavit každýho a hodně tam záleží na každém z těch hráčů, takže si to jako nemůžete, úplně si to neužijete, když tu hru budete mít pořádně nahranou a přizvete do toho nováčka, protože ten nováček bude dělat jako chyby, které vy byste neudělali. Je to prostě náročný, ale naprosto skvělá hra za pár šupů v podstatě. A tohle mi udělalo velkou radost tenhle rok, takže za mě je šestka Odyssea. Tak já tady pak mám tady tuhle krabici. Watergate odlišky, dvojkovka, svišná, rychlá, která je vlastně zasazená do toho období samozřejmě té aké aféry Watergate. Já jsem politologem, tak mě tohle baví, tohle mě láká, tady tohle téma. A pokud chcete prostě dvojkovku, ve který jako je napětí, je za ní vlastně nějaký příběh, ten politický, kdy jeden hraje za toho Nixona, druhý je novinářský, tak tady tohle je prostě moc pěkná hra, navíc i časově prostě to máte do hodinky zahraný. Jo, takže super. Jako, třeba bude dobrý. Pokračování, jeden bude bránit kapitol a druhý ho dobývat. Trumpgate. Já úplně na rovinu přiznám, že se mi tam Watergate nedostala kvůli tomu, že prostě dvojkovky skoro nehraju. Což já tam teda taky moc nemám, ale což je, spíš můj problém než těch dvojkovek, ale je to subjektivně je to tak. Tak. Páté místo já mám mačací ostrov. Ostrov koček jste tady viděli už v nějakých předchozích našich videích, kde jsme tu hru vychválili. Je to moc pěkná hra, která je může být rodinná, můžou si zahrát i zkušenější hráči, dává docela dost možností. Máte tam ty lodě, na kterých zachraňujete z ostrova kočky, plníte úkoly a ta hra je fakt dobrá, o čem svědčí to, že se taky vyprodala. Letos na Vánoce se vyprodala celá řada her a tohle je jedna z nich a podle mě zaslouženě je fakt moc. Tak ji tady nech, ještě na chvilku. Ještě ji tady necháme. Uvidíme, jak bylo. Já si myslím, že tady necháme i to, co podáš teď, protože já mám na pátém místě odhodlaný. Už jsme o té hře dělali samostatný video, velký překvapení pro mě, protože ta hra na to, jak má v podstatě jednoduchý pravidla, je strašně jako zábavná a chytrá scénářová hra se zajímavou kombinací pohybů žetonů, kombinací pohybů žetonů a zahrání karet.
A hraním karet, děkuju. My to natáčíme v pátek večer, takže, nejsem nejbystřejší, přiznejme si, ale odhodlání mi udělali obrovskou radost, moc se těším na druhý díl a je to, jak jsem vyignoroval Watergate, protože to dvojkovka, tak to tak i odhodlání, přestože to jsou dvojkovka, jsem si docela dostkrát zahrál a jsou super. Tak, a to jim nechám. A vůbec se nemusíte bát si to prostě jako zahrát jako... Jo, to dáte, to není pravidlově složitý, dáte jo, to s dětskama. Jo, jako i s nějakým jako války milovným synkem okolo deseti to určitě můžete jako dát. Tak, já tady mám na čtvrtém místě tu imaginární krabici Tainted Grailu, protože je to prostě... za mě nejlepší příběhová hra, která vyšla prostě v tom roce loňském. Jo, je to, pokud chcete prostě si vybrat z loňského roku příběhovou hru, přestože, jak říkal Ayrod, má to nějaký jako designové chybky, ale ten příběh je prostě veliký, je takový hezky jako temnej. Není to jako nějaká hezká artušovská Anglie, což jako asi nepřekvapí, protože to asi nebyla úplně jednoduchá doba. Za mě Tainted Grail. A já jsem se ztratil kolikátý místo. To byla čtverečka. Moje čtverka je jediný náš zástupce, můj v tomto žebříčku, jediná Rexí hra a to je Brink ve vesmíru, protože kromě toho, že mi Brink přijde fakt jako zábavný, jako i ten původní Brink samozřejmě, tak tenhle je o něco chytřejší, tím pádem pro mě o něco zábavnější a moc se mi líbí a moc mě baví, jakým způsobem pracuje s tím sci-fi tématem a najdete tam prostě všechny možné odkazy popkulturní na Star Treky, Hvězdní války, Blade Runnera, prostě na všechno a je to super. A na pátý element a tak. A je to super vtipný, zábavný a relativně variabilní kvůli těm oboustranným modulárním hernímu plánu, který teda vypadá dost divně. Musím říct, že se vůbec nelíbil. Vypadá trošku jak kekel, no. Trošku jak kekel vypadá, no. Ale hra je to za mě moc zábavná a doufám, že si ji bude dařit, aby jsme k ní mohli udělat aspoň jednu rozšířku. Tak za mě taky, protože tohle je můj bronz. Mám Břink jako extrémně rád. A doma hrajeme ten normální. Ale jaký normální? Hrajete fantazie, no, tenhle sci-fi? Ale tady tenhle, scífkovej, tak přestože sci-fi moc nemusím, tak prostě herně je pro hráče o něco lepší hra. Je tam větší možnosti té stavby toho balíku, kromě toho modulárního hracího plánu, protože ty karty už spolu daleko víc pracujou, třeba barvama. Takže souhlas. Za mě tohle je prostě strašně hezký kříženec deck buildingu a pohybu po mapě. No a příští rok vlastně od autora Břinku, vlastně tento rok. Od autora Břinku, tak nás čeká další velká věc a to je Duna, což je hra, ze které jsem úplně nadšený. Jo, já to mám tak stejně. Tak jako dlouho ne. Jo, já to mám stejně. No, můj bronz, tam teda je Ostrov koček. Hele, kdyby mě někdo řekl, že tahle hra bude v mých top 3 po té, co jsem jako věděl, o čem ta hra je, tak bych řekl, že to jako takhle určitě nebude. Ale ona je prostě strašně jako dobrá. Ona tak skvěle kombinuje ty prvky, které v ní jsou, to skládání těch koček na tu loď, to draftování karet, to vybírání si těch úkolů, pracování s tou surovinou těch ryb, kterou musíte platit za ty karty a i za ty kočky, které si dáváte na tu loď. A je to tak variabilní, že prostě jsem z té hry jako úplně nadšený, hrál jsem ji moc krát a patří mezi ty moje opravdu jako nejoblíbenější tenhle rok a jsem rád, že to nemyslím jenom já, Mendok ji už chystá dotisk, bude i rozšířko, pokud se nepletu, a jen dobře. Je to tak. Tak, já mám na druhém místě odhodlaný.
Iron už tady toho spoustu o té hře řekl. Mně přijde fakt sympatický, že Mindok se do toho pustil, protože to hra, která mě utekla pod radarem, vůbec jsem o ní nevěděl. A pak se tady objevila a mně to přijde strašně jako hezký a přinesli na ten trh něco, co tady chybělo. Jo. Strašně přístupnou wargameku, kterou si může zahrát prostě táta s klukem, nebo si to můžou zahrát mama s dcerou. Nebo mama s dcerou, což ne je ta úplně pravděpodobnější varianta, ale můžou si to zahrát hráči, kteří jako za stolik třeba nehrajou, protože to není nějak složitý, ale zároveň to dává jako spoustu možností, dává to pocit, že tam máte strategické rozhodnutí. Jsou už tam třeba nutnosti využívat různých terénů, krýt se, přeběhnout přes to pole, když seš jako vidět, tak to do tebe ten druhý může napražit. Ta nemohoucnost pohnout něčím, čím bys jako chtěl, nebo když ti na ruku dojdou ty Fog of War tady v téhle hře, tak prostě za mě moc pěkný. A za mě to krásně do Mindoku. Ostatně jako spousta bodů z našeho seznamu, tentokrát je to, je jako to výrazně mindočí rok. Jako. Moje číslo 2 je příběhová věc, vy to o nás víte, my hodně dáme na příběhové hry, které nás baví, a mně se strašně líbí Kolonie. Hra, která funguje na podobném principu jako Plyšová hlídka, jenom je složitější, je určená pro, řekněme, dospělejší publikum. Na krabici je 14+, myslím, že byste si to klidně zahráli s někým o něco mladším, že to je spíš ten důvod toho, aby to nemuselo splňovat ty přísnější parametry v Americe. Americký tým. Ale jako je to zase čistá kooperačka, ale ukořeněná o to, že mezi těma jednotlivýma misema se musíte starat o svou kolonii. Má to hrozně hezký příběh a hrozně hezkou poetiku světa, ze kterého zmizeli lidi a zůstali v něm zvířátka, a který prostě bojují o jídlo, o zemí a tak. A takže stříbro do Blackfyru za tuhle parádní příběhovou věc. Kolonie je super. Kolonie je moc pěkná a já už tak nějak tuším, že na týdní jsme se asi potkali. Tam jsme se potkali, kamaráde. Moc nedokážu představit, že bys to tam neměl. Je to tomu tak. Přátelé, první koň v češtině. Fox in the Box získává od nás obou evidentně, než bychom se na tom domluvili, zlatou, protože Coin, válečná historická hra v češtině, je splněný sen. Abychom to uvedli, Coin je vlastně celá série historických her, která se táhne všema možnýma konfliktama od vietnamské války, války v Afghánistánu, kubánské revoluce, kolumbijské drogové války a spousty dalších. No, já už teda dneska nemám všechny Coiny nahraný, jednu chvíli jsem mohl říct, že mám a už jich vyšlo je snad 10 prostě. Už nemám prostě nahraný všechny. Ale všechny jsou skvělý a tenhle je prostě moc pěkný. Podle mě to vybral David velmi dobře, jako zvolil zrovna tenhle konflikt, který je... Není to určitě ten nejtěžší, ale ani ten nejlehčí z téhle série. To téma je zajímavý, je tam spousta scénářů, je tam spousta historického materiálu, a skvěle to vypadá, parádně se to hraje, jsou tam různý scénáře, super. Jako v podstatě za mě jediná věc, kterou bych téhle hře vytknul, je, že bych to prostě jako fakt nehrál v mým počtu než ve 4. Jo, zcela jednoznačně. Vy vlastně nejblíž, co většina z vás, pokud jste nehrali teda přímo Coin, tak co mohla hrát, tak je asi Root. Těm kojinovkám, tu asymetrii těch stran. Jo, protože tady právě, proč Iron říká, že hrát ve 4, protože jsou tam 4 strany, každá z nich má vlastně svoje podmínky vítězství, každá z nich má v podstatě i jiný akce, co může dělat a sleduje v té hře jiný cíle, zároveň se snažíte se vzájemně vyvažovat prostě, aby nikdo z vás
nevyhrál, to znamená, že... A v tom ta hra prostě rozkvete. Jo, jo, to je jako, když budete hrát Root ve dvou, tak je to prostě jako fajn hra, ale jako... Vytváříte tam historicky nepřesné aliance, jenom proto, abyste jednomu hráči prostě zabránili zvítězit. Je tam spousta vlastně historických událostí na těch kartách. Tohle je hra, kterou když si zahrajete, tak pravděpodobně... vlastně scénářů, že to je to jako fajn, že tam jako... tam to není o tom, že pokaždé začnete stejným jako settingem na začátku, ale si můžete zahrát prostě různý scénáře, různě dlouhý a tak dále. Jo, pravděpodobně prostě potom dostanete chuť si prostě přečíst zápisky o válce galské. A nebo si koupit rozšíření, který tady bude asi za týden. Ariovistus, přesně tak. Jak vidíte, ta Liška u nás boduje. Jsme si Lišku nemohli koupit, tak si ji aspoň vydáme letos hru. Takže letos ve spolupráci s Liškou vydáme Spirit Islands, ale oba nás prostě baví ty hry, které David dělá. Je to něco, co na tom trhu prostě nebylo. On má ty koule se pustit do projektů, do kterých řada jiných se nikdy nepustila, včetně nás. No jasně, však budíš mu přáno a já jsem moc rád, že se takovýmhle hrám prostě u nás daří. To ještě není vše, přátelé, protože my jsme vyzvali naše kolegy, aby udělali nějaký výběr toho nejlepšího za ně. Můžeme začít třeba Laďou, který měl podobný výběr, nebo vybíral z toho, z čeho my. Na jeho prvním místě se umístil Ostrov Koček, na druhém Městečka na dlani a na třetím místě Arnak. Kamil se projevil jako zásadní patriot. A kromě již zmíněných Městeček a Břinku ve vesmíru a vybral hru, kterou navzdory všem deskoherním snobům a rádoby odborným recenzentům vybral Harryho Pottera, který prostě skvěle funguje jako rodinná hra, byť to jako není žádná hráčská super. Jo, ani my jsme vám nikdy netvrdili, že tahle hra by prostě byla jako vrcholem deckbuildingu. Kdybychom si měli zahrát my deckbuilding, tak si taky asi vybereme s hráčema jiný. Ale já třeba tohle s dcerou si prostě zahraju strašně rád. A je to o tom úhlu pohledu. To stejný, no. Já úplně chápu, co prostě některý recenzenty štve na téhle hře, že tam prostě není. A na druhou stranu prostě, když tohle pojmete jako rodinnou hru, tak ta hra prostě funguje. Na druhou stranu my taky nevyčítáme, člověče, nezlob se, že tam není Zone of Control a Fog of War. Bříza alias Kandelábr samozřejmě nesklamal, napsal, že vycházeli v češtině samý eura. Takže on, kdyby si měl vybrat, tak samozřejmě vybere Pád nebes, který jsme vám ukazovali. A hru, která nám skončila jako těsně před radarem, nebo pod radarem, ale je to taky záležitost od Fox in the Box, naprosto uchvatně vypadající verze Pax Pamíru, krásné hry o historii Afghánistánu, která v téhle úžasné krabici fakt jako To fakt taková, to je takový sběratelský kousek, který tam máš jenom, protože to tak, je tak skvěle vypadá, ono to ještě je navíc skvělá. No. A do toho tam Bříza překvapivě přihodil jedno rozšířko, a to konkrétně rozšíření pro jednu taky z mých nejoblíbenějších příběhových her, to je This War of Mine, a Alby vydalo rozšíření, druhý rozšíření v Obležení. Jo. No a Tommy vybral Tainted Grail, o kterým jsme mluvili, ohlodaní, jak přezdíváme odhodlaným, a pak také Small World of Warcraft, jako v podstatě velmi povedenou předělávku starší hry, kterou Tommy má moc rád, on má v podstatě všechny rozšíření, pokud se nepletu, ke Small Worldu, kterých už je taky požehnaně, a i tato mu udělala radost, takže to bylo za Tommyho. Tohle by se u mě taky dost možná dostalo do top 10, ale já jsem to prostě nedostal na stůl. Máme prostě tady v týmu jednoho človíčka, který odmítá hrát Smoldo. Už jsme to vlastně měli vyloupané, nachystané na stole a hralo se něco jiného. Takže
Takže já jsem vlastně tady ten novej Small World of Warcraft ještě nehrál, přesto mám Small World jako extrémně rád. Já to považuji za jednu z nejlepších area control her. Jako to je super ta variabilita, prostě, že ta kombinace těch jednotlivých národů s těma vytváří vždycky zajímavý kombinace, to je skvělá věc. A za Filipa, jako našeho nového týmového parťáka, jsou to opět ohlodaní, tedy odhodlaní, opět městečka na dlaní. A věc, kterou jsme tam nedali, protože vlastně trošku zůstala jako mimo ten radar věcí, které jakoby vyšly česky, když ona česky je, nebo teda už zase není, ale to je Project L. Jo, já bych ho měl na tom listu jako velice vysoko. Hmm? A dokonce jsem původně uvažoval, že bych ho tam dal a dostal by se do top 3. Ale pak jsem se rozhodl to neudělat z toho důvodu, že v podstatě skoro jední dva obchody, kde se to dalo koupit, byly Planeta a Tlama Games. Takže to se nedostalo vlastně do žádný širší distribuce, spousta hráčů se k tomu jako nemohla dostat. A určitě to budu zařazovat do top 10 prostě pro příští rok, protože to vydá Blackfire. A vydá to Blackfire někdy na jaře, takže tam pak můžete čekat, že se to tam dostane, ale už teďka máte naše doporučení, nebo minimálně moje doporučení pro tuhle hru, až to bude tady. Taky jsme o tom točili video a ta hra je prostě super, já jsem jaký dostal moc krát na stůl a spoustě lidí z mýho okolí se jako lidí líbí moc, takže body do Brna, aktivátorům. No a úplně poslední věc, kterou bych chtěl zmínit za sebe, jsou dvě věci, které jsem do toho žebříčku nedal. A nedal jsem je tam, protože jsou rozšíření a to mi tam nedává, já tam běžně nedávám, ale jsou to prostě rozšíření. Na křídlech. Já bych tě šacoval na tohle. A to proto, že obě tyto rozšíření a klidně bych do toho zařadil ještě to druhé rozšíření na křídlech Oceánie, to jsou prostě rozšíření, které už té hry nikdy jako nevypreparuju. Prostě vždycky už budu hrát hrdinovku scénou s bestiářem a vždycky už budu hrát na křídle jenom s obouma rozšířeními. A pak jsem vám to chtěl říct, že to je jako skvělý, mít tyhle rozšíření. Tak. Chceš ještě něco dodat? Já chci asi ještě něco dodat. Já tady mám pár her, které se mi tam těsně nedošlo. Já jsem si vypsal takový list, já jsem prostě po tom edičním plánu různých vydavatelství za ten rok. A máš tam fanzónu. A Fanzonu tam nemám. To bylo hodně ufou. Ale už jsem tady zmiňoval ten Pax Pamir, který se mi tam nedostal velmi těsně, který byl skoro na 10. místě. Tam se jako shodneme. A pak jsou tady ještě 3 hry, které jsou taky v té škatulce jako memorable, který se mi tam jako nedostali, ale který chtěl doporučit. Jednak jsou to Legendy západu od Mindoku. Přestože taky vlastně co se týče recenzí, tak často nedopadly až nějak extra dobře. Tak já jsem měl prostě vždycky štěstí na tu skupinu, za kterou jsem to hrál. Jo. Popíjeli jsme k tomu whisky, byla tam troška toho roleplayingu a pak ta hra prostě je skvělá. A navíc teďka, když o tom mluvíš, tak je podle mě dobrý zmínit, že vyjde rozšíření velmi brzo, vydává Mindok, který tu hru podle mě jako docela ještě výrazně posouvá dál. Jo. Pak si teda myslím, že bych měl zmínit aspoň nějaký to euro, protože v těch našich listech jich moc jako nebylo. A kdybych si měl vybrat jako euro, který by mohli ocenit eurohráči a bude se jim jako líbit, tak bych si vybral Toty Hawkan od Tlamy. Jo, a já bych od Tlamy vybral Brass Birmingham. Vidíš, ten mi vůbec vlastně nedošel, protože ten zmizel tak rychle, že jo, vůbec neznamená, že by vlastně na tom zhroubil. Vlastně, no, jako. Ale o to líp, že pořád je tady spousta eurohráčů a to Brass je skvělý a toho ty velká. Pak do takový té kategorie jako malý, ale milý, kde jsem měl zbodní salát, tak bych ještě dal ve stínu Pyramid od Borbros. Super deck building. Protože to je malinký deck building, který můžete vzít kamkoliv. I pěkně vypadá, hezky se hraje. Ta druhá edice vypadá moc pěkně. Ta první, kterou já pamatuju kdysi dávno, tak hezká nebyla, ale ta druhá je moc pěkná. Takže to jsou hry, které bych tady ještě rád zmínil, že byly v širším a nedostali se těsně do toho dotému. No, tak to už je definitivně všechno. My vám děkujeme za pozornost. Buďte na nás, buďte schovývaví, opravdu je to jako čistě subjektivní věc.
Snažili jsme se trošku vykouknout z té škatulky toho, že tentokrát myslím vidět, že jsme tam nějak jako úplně ani jedno naše ne, netlačili ty naše tituly. A budeme se těšit, že se tady sejdeme za rok a zase to bude teda těžký přemýšlení. Už toho, co vyjde jenom v nejbližší době v roce 2021, budeme mít rozhodně jako z čeho vybírat. Jo, jo, to bude zase velký rok. Gamingu se teď daří, takže bude to hrát. Tak si to užívejte. My si to budeme užívat s váma. Hrajte si a mějte se. Čau. Mějte se. Čau.